je 10:30. Před 2 hodinami jsme přistáli na letišti El Prat v Barceloně. Teplota vzduchu je 18 stupňů Celsia, je tady pohoda a my v tuto chvíli poznáváme okolí hotelu. Než jsme ale dojeli do hotelu, objednali jsme si službu Get Transfer, tak jsme byli překvapeni, jakým způsobem s námi komunikoval řidič. Používal totiž Google překladač, telefon měl nainstalován v automobilu.